Dohraba na Ostravu? Tak my jsme se snažili být domácím vyrovnaným soupeřem, což se nám celkem 2/3 dařilo, i ten výsledek tomu odpovídal. Věřili jsme tomu, že budeme pokračovat v té kvalitní defenzívě, že bychom mohli prostě nějaký bod uhrát, ale třetí třetinu jsme nezvládli, prohráli jsme 4-0, takže domácí zaslouženě vyhrát. Hodnocení domácího trenéra pana Vajraní? Já si myslím, že to bylo docela vyrovnané utkání dneska. Se hrálo trošku opatrněji a těch šancí nebylo moc, ale za vyrovnaného stavu jsme nějakým způsobem byli schopni dát šťastnější gól po pár tečích a zlomit to utkání potom v třetí třetině na tu naši stranu. A jsme rádi za 3 cenné body. Dneska k nám přijal ty soupeř, který bojoval jako lev, ale vyhrál mohl jenom jeden a my jsme byli ti šťastnější dnes. Poprosím nějaké dotazy? Jestli můžu na to Hořavu se jenom nadat dnes. Dostali jsme tam v té třetí třetině 2 góly během 35 vteřin. Byl to ten zlomový bod i do vašeho pohledu? Asi s tím se těžko má čas. No tak to není tím, že by se to těžko, ještě tam bylo ještě nějakých 12 minut, to se dalo samozřejmě s tím něco dělat, ale my jsme potom šli do 3, dostali jsme myslím na 5-2 ve 3, takže ten na těch 4-2, ten třetí byl takový laufovej, a na 4-2 už to byla samozřejmě chyba, na 5-2 to bylo myslím, že ve 3, tak tam už to potom bylo rychleji spát a nám se prostě nepodařilo to zastavit, což je škoda. Nějaký další dotaz? Tak já to možná navázal, vy jste prohráli venku po 8. řadě, jsou ty vaše výkony venku doma tak opravdu tak diametrálně odlišné, nebo čemu to připisujete? Bohužel, ze začátku se nám dařilo, že jsme hráli tak nějak podobně venku i doma, teď se nám to nedaří. Nějaký další dotaz? Čím podle vás to může být? Já kdybych to věděl, tak to zkusíme tam nějak, já to nevím, já to opravdu nevím. Kdybych to věděl, tak to samozřejmě budeme tam řešit, ale my to zkoušíme nějakým způsobem, ale nedokážu to vysvětlit. Ještě na vencu, nemrzí vás trošku, že se blíží olympijská přestávka, to vypadá, že ta vaše forma momentálně graduje. Nemůže to trošku jako zastavit, nebo vy vás, co jste povedli? To je hrozně okaté, tady relativně každý soupeř je prostě hratelný a s tím i další mužstva hrají proti nám. Ta forma, my samozřejmě jsme rádi, že nám vychází prozatím tady ta čtvrtina a rádi bychom v tom pokračovali, protože teď ty body na konci jsou hrozně důležité a nikdo je nedává jenom tak zadarmo, takže my jsme samozřejmě rádi, že jsme byli schopni do téhle chvíle nějaké body urvat za sebou a dobře budeme trénovat, si myslím, v té pauze, tak uvidíme samozřejmě.